Magnesia Litera, nominace. Petra Soukupová, nejlepší pro všechny. Herečka Hana nestačí na 10letého syna a taky ubytuje u přísné babičky. Vlastní problémy však jen přenáší z Prahy do sousedské komunity na Malé Vsi. Autorka pichlavě sleduje intimní konflikty uvnitř nekompletní rodiny. Stroze a přitom naléhavě tematizuje závislost dětí na elektronice, volbu mezi kariérou a péčí o dítě, stárnutí i umírání. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna ve 20:20 na Artu.